Reprezent naše krů. Jo, reprezent naše krů Pytlíků. Pozvěď se kamaráde. Pojď se. No, tak ty si bezveď se kamaráde. Tak to je. Máte medaile, Romance Brlej. Ej, papík Moulek, kaskadér. No, dobrý to. Prosím na kaskadéra. Nezapívam ti nic. Nezapívám. Jo, skočí na mě. Vždyť se Jo! kaskadér. Jo, píčí. Vypni to, kretane. Jo, kundy. To máme. Ej! No už červená, o to sedí. Jo, nech to jebe, já se stydím. Jo, píčí. Saláme, vole. Jo, píči. Hej, jedu do McDonaldu, nebo já nevím. Jsi jak sprdne. Jdeš na kameru, taková díru. Jo, píči. Jsi viděl posílám slipy. Tak jdem, ne? Jo, jdem. Dobrý, už to chcípni. Máš hlad nebo co? Tak já vás skočím. Foky, skočím. To mi radí. Já jsem Jdi. Bacha, já jsem nejdu. Já jsem kaskadér z povolání. Volkaček v opice, dyk. Pojďte. Taky. Jo! Ty jsi měl strčit, nebo tebe. A co je to tady za svět? Tady budou tričky a bicyklu. Měli jste už volí nohy, já si ho naběhala. Jdeme tu sprintem. Já ne, já dva. Burger Khan. A jsi policie. To gební kravo. Reprezent naše krů. naše krů. A nebo to. A nebo to. Slyšíš? Hej, to jde nějak prostě na net. Reprezent. Jo, to kudá na noci debila. Reprezent naše krů. Říká to reprezent. Reprezent. Cože? A nebo co? Ne, ale ty mě! A nebo co? Soukromá diskurvení. A proto. Kur. Flákovýho! Co to tady neskup? Ej, dobrý, já to jo. Reprezent, můj na to reprezent. To chcípneš? Ne, to tak. Ty blbej. Dobrý. Jsi viděl kakaovou díly? Gránko, vole. Jo, vidíš? A ty máš hovno, vole. Jak si jede, vole, SDH soutěž. Víš co? To bylo. A nebo to. Nebudu vynechávat. Jaká píča? Ty vole, píčo. Zelená. Jo, je také kobila seděla. No a ona, co měla včera na zádech, takovou pakovilku. Jo, to tam měla včera na zádech. Ej, fakt, no to ne. No to ne. Jo, to tam měla včera na zádech, přesně to samé. Taková sračka. A nežije, to nejde, to měla stepenou nohu a ty si odlepila, ne? Žije, čum. Jak se neutopit? Neumí trefit. No ty taky ne. Nemám kedry. Máš nějaký kedr, hoďme je do držky. Jo, buzerantí. Neumí střílet. Ej, to trefuje buzerantí. A já trefila. Ej, kýdlo, do píčí. Jdem, čurátí. Ne, poslední. Reprezent. Můj tam je... Co se ty diváci viděli? To neříkejte. A reprezent. Můj to reprezent. Naše krů. 5 lidí. Ano,